Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska je to opět z Minecraftu. Opět druhý díl, minulý díl měl dobré ohlasy a pokud si říkáte, jak to, že jsem v celém ironovém, hned se přepneme do normální polohy. A kde to vůbec jsem, takže hodně jsem hledal a našel jsem spousty věcí. Proč tady mám tolik dřeva? Ano, dělal jsem mob trapku, bohužel byla nefunkční, tak jsem ji postupně zboural a teď o dřevo určitě není nouze. Měl tak skoro železa, vidíte. Uhlí jsem trošku vyčerpal, protože jsem vypaloval sklo a dnešní díl bude prostě takovej pohodovej, oddechovej. Nejprve se vyspíme, zapneme monstra, ať se třeba něco spawnuje. Tedy dneska to bude takový prostě nudný díl, ve kterém se budeme připravovat na projekt, který nás bude čekat. A zombíci žádní nehoří. To nám říká, že tady není žádný zombík. Mám zvuky. Mám to. Dobrý. Já bych radši nepokoušel monstra a vrátil se opět tam, kam jsem chtěl. Tudíž dnes budeme těžit písek. Tady někde bude ten barák postaven. Takže budeme těžit písek, protože to bude ze sandstoneu. No, takže tudíž už tady nebude to, co tady vidíte, ale bude toho tady o hodně míň. Tady jsou samé jeskyně. Strašně dobré místo. Takže si jdu asi udělat takových 10 kamenných lopat, protože toho písku budeme potřebovat minimálně toho sandstoneu kolik. Pro jistotu 10 staků bych udělal, stejně to se nikdy nestratí. Takže jdeme udělat hodně lopatek. Říkal jsem 10 lopatek. Raz. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ještě trochu uškodit nebude. Takže my si uschováme svůj materiál. Tady uschováme dřevo, ne lopata, půjde sem. Dáme tady hůlky, nebo co to je. A jdeme těžit. Hodně budeme těžit. Potřeboval jsem barák, tak jak vidíte, jak jsem si postavil provizorní. Tom jsem vám ještě neřekl. Takže hned ten sandstone budeme vytvářet, aby jsme věděli, kolik toho máme. Co to vypadá? Co to bylo? Viděli jste to? Normálně ono nám z tohohle mrňavýho spadly dvě styky. Bo moji výslovnost neřešte, ta je hrozná. Takže dneska to bude takový old school styl, ve kterém spíše nejvíc budeme kopat. Jak by řekl Pedro, old school styl. Kdyby něco, podívejte se, dnes vydal nové video z Minecraftu. Podívejte se určitě, já jsem ho ještě neviděl. A pokud chcete nějakou pořádnou sérii, tak se spíše podívejte tam. U mě nehledejte pořádnou sérii. Z Minecraftu tady. Podle mě názory se mě docela jakoby povedly, tak
A my už si uděláme hrubý sandstone. A my chceme smooth sandstone. Právě 22. To bude hodně drahá záležitost. Doufám, že to tady dnes zvládneme. Vůbec, jak se udělá stack? Toť otázkou. Když se to vezme, to si musíme vynásobit. Takže když mám 64 písku, tak máme 16 a 16 děleno 4 je 4. Takže ze staku děláme 4. Pokud dobře počítám smuc. Schválně, budeme mít teď stack. Chci to rovnou nevyzkoušet v reálu, ale budeme přepozovat. Tože ještě. Uděláme takhle 16. Kolik jsem jich měl. Teď jsem to trošku pozapomněl. Ale plus 38 děleno 2 je 16 a 16. Ne. 19 a 19, ale to nejde. Nevím, nechápu. Prostě budeme těžit do té doby, dokud nebudeme mít dost toho, čeho chceme mít. A už příští neděli se těšte, budeme stavět lepší baráček a různě. Kdyby něco, našel jsem hodně dobré doly. Nebo ne doly, ale jakoby strašně tam byla obsidián, láva, ale udělat si diamantový pickaxe, to také potrvá. Právě máme 61 sandstone. Tak, budeme už mít stack. Dneska je to opravdu nudný díl, klidně nebude tady nic důležitého, takže klidně to můžete vypnout hned. Je to příprava na projekt, že budeme stavět dům. Ta poušť potom bude vypadat. Prostě budeme takhle těšit. Prostě musíme mega těžit teď. Mě už to taky samotného nebaví. Tohle bych radši udělal v off-screenu než na videu. A říkal jsem si, co dneska můžu dělat ve videu. No tak jsem udělal tohle. A vůbec toho nelituju. Prostě tohle nebude mít takovou sledovanost, voda. Voda, voda, voda. Ne, tímhle plácat nebudu. Dobrý. Taková džuzna. Tady takhle je řádek. Tak já bych šel tady takhle těžit.
Já už opravdu i některé železné rudy vynechávám, jak už toho jsem měl hodně, tak mě to prostě nebaví pořád kupat železo, potom to vypejkat. Takže dotěžíme písek. O, máme. A kolik toho teď budeme mít? Budeme mít 32. Měli bychom mít 32, ne, protože jsme měli 61. Jo, dobrý. Aspoň, že to je po čtyřech, že to není po jednom. No, těch 10 staků asi těžko uděláme. Štěstí je, že tam budu mít velký skla. Protože to je jediná záchrana. Jak nevím, co bych dělal. Zase ani ještě nesták. Tak ze staku uděláme 16, já bych zase udělal 2 staky a vlastně ze 4 staků máte stak. Ze 4 staků normálního písku máte stak smooth sandstone, z toho hladkého. Já bych to dal do těch 4, ať potom zbytečně. Já už ani nevím, jak to komentovat, tak je to nudné. Očekávám, že tento díl nebude mít takovou sledovanost, jak ten první. Když se to vezme, tak začátek minulý nový série mělo strašně slednutí, dokonce přes 100. A ten díl, který jsem vydal v pátek, měl 22 slednutí. Tak si to porovnejte. A to mě odebíralo v tu dobu méně lidí. A když zhruba polovina těch, co mě odebírají, sleduje tuhle chvíli moje videa, tak to je teda, to by bylo hodně zajímavé. Že těch 22 je vlastně polovina těch 44. Takže polovina mých odběratelů viděla to první video z Minecraftu. Poslední, právě teď máme stack. Jsme měli mít smooth sandstone. Z těch hladkého sandstone. Tohle je hrubý, který teď vytvářím. A tady tenhle je hladký. O, máme konečně zase přes tak. No, já bych ještě udělal jeden dáme to. Ještě jeden stack minimálně udělám, možná 2. 4. 6 staků ještě chci udělat tohohle písku.
Mě tak prostě baví jenom kopat písek. Koho by to nebavilo, nikdo by to ne... Takže už jsem tady opět zpět. Vyplo se mě nahrávání, jelikož já jsem nesmazal ten díl zpátka, tak tady toho je míň, to už uložíš. Teď jsem se tak lekl. I přesto, že tento díl je nudný, tak tu zanechte like, abyste mě tímto podpořili, tím lajkem, tím jakoby mě podpořujete, že vás tahle série baví, i když to video není tak zábavné. Vlastně tento Minecraft ani nejde dohrát, když se tak vezme. Se potřebuji pořádně sehnout na to kopání, už o to nemám nervy. Kau dělám aspoň, bych měl... ...tolik toho, kolik potřebuju. Tak. Když budu mít 5 staků, tak to ničemu nemá. Ne, ještě dám jedno. Ještě natěžím rychle 4 staky a... A pokud jste ještě nedali odběr, tak dejte... Těším, už mám i promyšlený další prank, jsem zapomněla říct. Mělo by to být na mého bratrance, ale nevím, jestli to ještě klapne. Jen jsem vám o tom chtěl informovat. Jste viděli, že... Že vyjde to. Možná další prank. Já už ani nemám o jakém tématu mluvit. Když jsme hráli minule, tak přece jenom pořád co má ruda, to bylo pořád o čem mluvit. Ale teď to už je těžké něco rozebírat. Přesně 2 staky, to je půl staku. Dobře počítám. Toho zbývá hodně. A ještě 7 lopatek máme. Já to už teď budu potichu, protože to nebudu komentovat moc. Kolik toho máme? Teprve tak. Čekajte, já se musím vrátit. Abych se zase tady nestratil třeba. Opravdu v poušti. Jednou to podceníte a už jste se ztratili.
takhle. Že už bychom to konečně měli. Jo, už to máme. Ještě tady udělám. Ještě natěžím pár, aby jsme měli na to, na... jsme měli celý stack. No, to už bude stačit. Stack. Máme 4 stacky, to si myslím, že už opravdu bude stačit. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak to zanechte like, můžete mě dát i odběr a napište do komentářů, jestli vás tento díl bavil nebo ne. Takže já už se s vámi rozloučím a